Přeji krásný silvestrovský večer z Berlínské filharmonie a zdravím všechny diváky v českých kinech. Za malou chvíli si budete moci vychutnat pravý silvestrovský hudební koktejl, který pro vás namíchal sám Sir Simon Rattle, a v němž bude kromě jiného patrná i výrazná česká příchuť. Na úvod nezazní totiž nic bujařejšího než předehra Karneval od Antonína Dvořáka. Je to neuvěřitelné, ale bude to vůbec první nastudování v historii tohoto orchestru. Hvězdou večera, tedy kromě berlínských filharmoniků a Sira Simona, bude americká mezzosopranistka Joyce DiDonato, jejíž umění budeme moci obdivovat nejen v písních Richarda Strause, ale také v části jedné polozapomenuté kantáty Leonarda Bernsteina. To zařazení té kantáty na program a takový mimohudební význam vám rád před tou skladbou objasní sám Sir Simon Rattle. A až vypijeme ten celý silvestrovský koktejl do dna, čeká nás ještě jedna taková česká vlastenecká chuťovtička. Přeji vám tedy příjemný poslech, veselé silvestrovské oslavy a jak my v Berlíně říkáme, guten Rutsch, neboli dobrý sklus do nového roku. Na zdraví.